Teď. Zdravíme vás lidi, dneska se bude jednat o informačku ohledně našich odběratelů, jedné soutěži a zhlédnutí videí. Takže začneme asi tou soutěží. Správné odpovědi můžete posílat na e-mail, který bude v popisku videa. A otázky jsou tedy: kolikátý level je Darkfire na S15? Opakuji, kolikátý level je Darkfire na S15? Jaký je náš začátečnický pozdrav? Opakuji, jaký je náš začátečnický pozdrav? A poslední, kolik epiků má Headhunter? Kolik epiků má Headhunter? Jinak výherce soutěži dostane postavu ve hře Shakes and Fidget level 22 válečníka na S13 a chtěli bychom vám moc poděkovat za 5 odběratelů. Je to vážně super, natočili jsme 3 videa, už máme 5 odběratelů. A dohromady máme nějakých 103 zhlédnutí, což je taky super. A 6 lajků. A to by bylo asi pro tuhle krátkou informačku všechno. Já bych se s vámi chtěl rozloučit. Ahoj.